Tady je naše brána, tady je borovice, který upadla větev. To budeme ještě řešit, protože ten plot dole pod ní je úplně rozbitý. Ale tady je naše brána a to je směr, kterým nejvíc fouká vítr. A když se takhle otočím, tak tady všude jsou záhonky a ty záhonky potřebují větrolam. Takže dneska je sázení větrolamu. Dobrý den, zdravím vás ze zahrady Radost. Je 27. ledna a je 10 stupňů, takže je super čas na to sázet to, co jsme nestihli v listopadu. Já si chystám sázet větrolam, úplně malinkatej. Budou tam z většiny ptačí zuby, protože potřebuji, aby to bylo něco nižšího, aby mi to ochránilo záhonky, které jsou tady. A protože moje záhonky, vlastně většina jich je přesně severojižních, tak místo odměřování vzdálenosti od plotu, který je různě nakřivo, tak si pomáhám kompasem. Takže tady se podíváte, je krásně natažený provázek. A ten provázek jde severojižně. Vidíme provázek. Tak, takže teď se bude sázet. Je to jenom pár kousků, je to začátek, ale ty větry jsou tady docela intenzivní, takže je to potřeba. Myslela jsem si původně, že budu dělat záhonky východu-západně, aby ten vítr profouknul uličkama, což se doporučuje, ale vzhledem k tomu, že jsem potom nedokázala uhlídat, aby mi ty kytky se navzájem nestínily, tak se vracím k severojižní orientaci a doufám, že ten větrolam naroste co nejrychleji a že to bude fungovat takhle. Dnes se řídím heslem, že hotové je dokonalé, protože kdybych měla čekat na to, až bude dokonale hotový terén a hotová cesta a podél té cesty pak zasázím ten větrolam, tak bych se pravděpodobně nedočkala, protože cesta a terén je ještě daleko. Takže ty záhonky budou, ten záhonek na ten větrolam je opravdu nepřipravený, opravdu tam jenom udělám díry, zasázím to do toho. To, co je podstatný, že ta věc, když ji začnu dělat, tak abych ji dodělala, což se mi stává docela často, že se do něčeho pustím, neodhadnu, jak dlouho to bude trvat a pak to nestihnu dodělat. Takže dneska jsem si řekla, že malej kousek taky dobrý, takže těch 7 metrů, nějakých, kolik tam je sazenic, asi 20 sazenic, malá věc, která doufám, že mi udělá službu. To, co je důležité, je, že je potřeba ty kytky zalít potom a zamulčovat, tak, aby to bylo hotové. Takže to je taková věc, kterou si dávám jako předsevzetí do příštího roku, dělat malé věci a dodělat je až do konce. Tak tady, když se podíváte, tak jsou různé odrůdy ptačího zobu. Já když sázím ten větrolam, tak samozřejmě se snažím, aby to plnilo více funkcí a jedna z těch funkcí je ta, že já potřebuju zeleň. Vidíte, že ty větvičky jsou ještě teďko olistěný, protože ptačí zob je poloopadavý, někdy neopadá. A v tuhle roční dobu rozhodně do kytic se hodí nějaká zeleň, a protože roste rychle a dobře přirůstá, tak vlastně je to takový dobrý zdroj. Takže tam mám nějaké panašované kousky a pak jsem si dovolila zkusit brslen, který ale rozhodně nepočítám, že by udělal nějakou velkou službu jako větrolam, protože bohužel ten roste o dost pomalejc. Takže hlavní slovo bude mít ten ptačí zob.
Je to rostlina, která je úplně super, protože když se dobře stříhá, tak vlastně dokáže udělat dobrou clonu od země až po tu výšku, do které ho necháme narůst. A vlastně se dá tvarovat do různých tvarů, což je taky dobrý, když potřebujete. Je to ptačí zob, takže když ho necháte vykvést, tak vám vlastně vytvoří bobule černý, který potom ptáci v zimě můžou sežrat. Je to dobrá rostlina, je tady u nás domácí, takže se jí daří dobře, nepotřebuje žádnou extra péči a já si od toho dost slibuju, protože, jak jsem říkala, ten vítr je tady dost silný a já potřebuju ty záhonky, které jsou zatím ochránit. Takže dáme se do toho. Ten větrolam, který tady dneska zasázím, řeším už rok a ten proces byl docela náročný, protože jsem pořád přemýšlela o tom, jak nejlíp to využít, ten prostor, který tady mám, protože i když se snažím založit zahradu na 4000 metrech čtverečních, tak když se podíváte, tak je tady za mnou, vidíte, jeden další vzrostlé stromy, takže můj prostor na pěstování, tam, kde je do sluníčka, je nějakým způsobem limitovaný a já musím se tomu podřídit. A já jsem samozřejmě nechtěla, aby mi tady vzniklo něco, co bude zase stínit na ty záhonky, tak jsem to řešila tam a zpátky a nakonec jsem kruhem přes cesmíny, brsleny a různé další věci se skončila u ptačího zobu, který budu využívat k několika věcem. Jedna, která bude tady fungovat jako větrolam, ale zároveň ho budu používat jako zeleň do kytic. Takže vlastně to nějak jako zužitkuje to, že zabírá tady ten prostor. Tady vidíte, že sázím do chaosu. Tady jsou nějaký květináče, který si povezu dneska domů, protože ještě musím něco zasázet doma. Tady je zbytek záhonku z loňská, šalvěj muškátová. Vidíte, že rozhodně to není záhonek, který by byl super připravený. To, co je důležitý, je ten provázek, protože ten mi říká, že jedu správným směrem a cestou nejmenšího odporu prostě to nandám do země a zamulčuju a budu tomu držet palce, protože není čas na hrdinství a je potřeba se pohnout dopředu. Ty ptačí zoby sázíme v rozestupech zhruba půl metru, nějak moc to nehrotím, prostě zhruba, aby se tak vešly ty 3 rostliny na jeden běžný metr. To, co je potřeba udělat určitě v tom prvním roce a v těch dalších letech samozřejmě potom taky, tak je po výsadbě zastříhnout. Teď jsou to krásné vysoké sazeničky, které já vezmu nůžky a normálně je ostříhám až skoro k zemi, aby se zahustily od spoda a aby vlastně vytvořily poměrně kompaktní stěnu. Je to trošku o tom, že když to nejde udělat dokonale, tak to nebudeme radši dělat vůbec. A já jsem se k tomu větrolamu chystala pěkně dlouho, taky proto, že je tady cesta, která povede kolem toho záhonku a která není dodělaná. Je tam navezený štěrk, ale vlastně to není zhutněný, není to hotový, bude se tam ještě pracovat. A já jsem si pořád říkala, počkám, až uděláme tu cestu a potom to tady hezky začistím a připravím si záhonek, ale cesta jen tak nebude a ten větrolam je opravdu potřeba. Takže teď dělám něco, za co mi doufám moje budoucí já poděkuje, i když se bude muset potýkat s tím, že se tady dělají začišťovací práce, ohraničení cesty a zároveň tady rostou už hotový velký keře. Vidíte, je to zhruba 7 metrů, trvalo to 3/4 hodiny. I s vyměřením, vytrháním největšího plevele, co tady byl.
Tak jsme na konci, vidíte, je zasázeno, je jakž tak zamulčováno, ostříháno, bylo to šup šup. Nějaké estetické malé úpravy můžeme dodělat potom. Teď je důležitý, že jsou ty keře v zemi a že budou růst.